Poslední březnovou sobotu se Českem rozběhla unikátní akce nazvaná Keltský telegraf. Dobrý večer, zdravím všechny příznivce Keltského telegrafu, tady ze Strážovic u Kyjova. Zaokrouhleně jsme zhruba na vrcholu 420 metrů nad mořem. A z historického hlediska máme velice příjemné stanoviště, protože vlastně náš kopec Strážovice, pak dole v nížině Strážnice a Brdo v Chřibech. Za dávných časů strážili, dělal to vlastně takový pomyslný trojúhelník, strážil to tady tu naši slováckou nížinu proti nájezdu třeba Turků a Tatarů a různýho nebezpečí. Kdy tenkrát zapalovali výstražné ohně, když nebyly jiné možnosti komunikace. Keltové žili v hlubokém souladu s přírodou, kterou uctívali. Lidé, kteří se na kopce vypravují, si říkají čerti a podobně jako kdysi Keltové vykonávají něco jako obřady k uctění probouzející se přírody. V dnešní době si tady tuhle starou tradici připomínáme spíše jenom symbolicky, kdy celou českou krajinou na vyznačených místech, kteří si pomyslní čerti, správci ohně, obsadí a po dvou minutách proběhne signál napříč celou republikou od hranici k hranici. Nejdůležitější pro přežití Keltů byly právě ty ohně. Čert je uměl zapálit za každého počasí. Pro účastníky Keltského telegrafu je to jedinečná příležitost zažít neopakovatelný večer s mystériem noční krajiny. V dnešní době se na kopcích setkáváme vždy první jarní sobotu, aby jsme tak oslavili přicházející slunovrat, oslavili odchod zimy a příchod jara. Máme připravenou panenku zimu, s kterou se symbolicky rozloučíme. Poprosíme tady tohle naše místo, poprosíme taky přicházející jaro o dobrou úrodu. Začínalo z toho hela, to zapínal vlastně, nebo zapaloval, teda startoval v té velké Javořině, teď to šlo tady, no a 18 jsou Strážovice. Ti nejmenší účastníci si opečou špekáček.